to je hrozný. Já se to nechci nikdy bavit, takže. Okay, tak, no, tak já jdu. Čau. Tak čau. Zítra. Zítra. Adame, to seš ty? Jo. Nezašel bys mě na půdu pro košík? Jo, no jo. Ježíš, jaký zas košník doma je. To je nějaký košník. Co kreslíš? Hej! Hej, Adame, co kreslíš? Vysadem se na školu. Pojedem na Zubštejn. No dobře, zase. To je. Na školu jsme srali před týdnem. To je úplně jedno. No, co na Zubštejn? Stanovat. Hej, kluci, vy jedete stanovat? No, asi jo. A nemůžem s váma. Tak proč? Ne. Nikdy jinde třeba. Co myslíš? Já si, že to mám ty vole. Okay. Chceš? Slyšel? Já jsem slyšel nějaký křupnutí. Křupnutí? Víš, co křupuje ve mně? Tuha po alkoholu. Ty jsi štěbě. Já jsem borec. Dělej. Tady to dřevo, protože ty jsi línej jak hovado. Já jsem borec. No, blbec. To je malý pada, jak smích. Jak si? Radši se napijeme než srečky. Chvilku, já mu zase saliva dojde. Adamku náš, slivku si dáš. No tak Adame, už na tu ser. Nějaký sračky furt posloucháš, kurva. Ty vole, co děláš? Jsi normální?